Tak, pojďme postup, dívejte, vy dostanete takovou krátkou, rychlou. Tak, srdka, jedna. Nesmíš se dotknout. No, dívejte se. Je to stovka a za každý dotek se odečítá desítka, jo? Takže úplně jednoduché, jo? Jejte, tak, že tady to dostaneš takový drat. A když se do toho dotkneš, tak se to tady rozsvítí. A to ti strhává peňáře, jo? Tak možem. Jak to? Protože neměli lidi. Ale už jim došli, tak si zajděte a přečarkujte si to. Ne, my to máme jenom tak, to je dobré. Tož, tak to je dobré, děláte, jo, teda. A děláte všechny tři? Akorát prosím tě, oni tady jsou s M a pro ně tři, a jsou tu na kolečení. Tak za kolik? Bez dotyku. Za 100. Teda, úplně, to je, tak to neplatí, tak tady máš stopku. A jdete další? Dobře. No, no, no.